Hezký den, vážení přátelé. Problémy jako zdroj požehnání? Přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Jak vyřešit problém? Půjde to snáze s rozdílnou životní perspektivou. Pokud budete k problémům přistupovat s odlišnou životní perspektivou a způsobem pohledu, jakým své problémy v momentální situaci posuzujete, problémy jistě nezmizí, protože problémy nejsou něco, co se vyřeší samo. Na druhou stranu, vyřešit problém v jakékoliv oblasti vašeho života pro vás přestane být palčivou či bolestivou zkušeností, ale stane se cestou k porozumění, osobnímu růstu a rozvoji vaší moudrosti. Odhalte i vy tuto tajnou rozdílnou perspektivu, která vám pomůže vyřešit problém a stanout na další příčku vašeho osobního rozvoje. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám hezký den.